Ty jsi neuslyšela volat o pomoc? Když jsem tak dala ucho a bylo ticho, tak jsem si říkal takový tlumené rány, jo? Jako kdyby něčím jako hůlkou. Oni tam leží, já zemi. No já uvidím. No pěchý, vykopni dveře asi. Hejbe se? Jo, hejbe se. Vesmír včela z 515. Vidíme starou paní ležet v obyváku na zemi. Hýbe se. Jo, máme erární klíč, nejde nám to otevřít. Jo, z důvodu hrozící obavy o život, tak vyrazíme dveře. Jak dlouho tady ležíte? Od 2 hodin. Jo, prosím tě, tak nám jí záchranku semka pošli, jo. Paní tady ležela od 2 hodin, nevíme, co se jí přesně stalo, tak ať se na ní záchranáři podívají.